Takže dobré ráno všem příznivcům atletiky, vítám vás na okresních přeborech pro rok 2018 ve všech kategoriích od mladšího žaspa až po dospělé. V první řadě žádáme všichni vrhače, kovaře, mladší žáky, ať se dostaví do sektoru a odprezentují se tam. A byl startován první běh. On je nejrychlejšího mladšího žáka, je to vyrovnané. Výborně, tak. A pokud kluci, se vracíme. A bude startován druhý běh, čelivý Kupka. Běžili na čas kluci až proběhnete cílem. Výborně, a připraví se nám třetí běh. Tak jo, tak jo, další běh, a jenom cíle naplno, naplno pleci. Tak připravím další běh. Dobře,
se slychají, tak... A byl takhle první mě na velký servo, když se paní. Tak máme tady první výsledky. Běhá 60 metrů. Prosím, je mladší žačky, kdo bude dát zemíčkem, přeji. Další běh, další zátí běh. Pěkně padla. První 224. Žákyní zvítězila Horňáková Zuzana, Kyjo 855, druhá Horšinská Iveta, Žilkovice 857, třetí Maculková Aneta, Kyjo 860, čtvrtá Továnková Adéla, Horonín 916, pátá Pabušová Sabina, Horonín 959, šestá Šiflová Lenka 96. Byl startován Vítěz Štěpána Voborníka, jedno z nejlepších sprinterů vlastně ve své kategorii České republice. Kluci začínají letošní sezónu všichni, takže tady uvidíte pár zvučných jmén na dráze. Kolik měl? 2 metry nebo kolik? Tak, dva se ho. Kolik to se hodně zemí? To mi bylo přeji. Metr, víc ne. Možná se měla předklonit. Okay.
Na 150 metrů. Byla startována první 150. Každý běží ve své dráze, až do cíle ve své dráze, děvčata výborně. Čelem Jirka Herková. Holky tam finišují. Mohutně až do cíle. Výborně, hodně všichni, perfektní. Připraví se na druhý běh. Hančík Řeček. Tak, rozpětlovat druhý běh. Čas závodnice s Kioma. Kratko! Děvčata šla u až do cíle, jeden, jdeme na čas. Až do cíle to držíme. Už si zabiju, nevypouštěj. Tak, připravuje se nám ještě jeden běh, děvčat. Teď vám říkám, tam ale choďte, ne, tam kamera, ne. Co? Anečko, to nemůžeš. Anečko, pojďte. Anečko. Já přeju ten náš trénink. Boty rozvázaný. Anečko, já si boty. Jo, boty. A Horvín. Já se vždycky byl ve skupině. Honza je tady. Tak, máme tady první běh mladších žáků na 150 metrů. Výborně. Šlapem, šlapem, kluci a cíle. Tak, máme tady druhý běh. 150 chlapců mladší. Šlapé, kluci, šlapé, až do cíle, jdeme na čas, výborně, včera je kupka. Thank you.
A probíháme nám míček mladší děvčat, koule dospělých, junior dorostenců a chystá se nám další běh na 150 metrů. A připravili se nám tam další běh na 150. Tak připravíme děvčata na 150 a na závěr potom budou zase dospělí. A byla vystartována 150. Starší žáky. Kijov! Zase! Kijov! Kijov! Zase! Kijov jeden! Ještě! A máme tady výsledky mladšího ženstva. Takže první běh mladší žákyně zvítězila Herková Tereza 2020 Atlantický klub Hodonín, druhá Zikmundová Déla Židlokovice 2021, třetí Utajor Renor Vekmar Hodonín 2494, čtvrtá Chromostová Hana 2078, pátá Česká Ventura 2806, v druhém běhu zvítězila Kuchařová Kateřina Štírová 2124, druhá Kodulíková Emma Hodonín 25, Filip Sasínek. Tak se máte na co těšit. Bloku. A my rozstartováme běh na 150 metrů. Další večky. Tak, blahopřeju. Stejně. Na osvědu. Ty se nebyli pojď takhle. Chceš pojď. Muži na start. Prosím.
ještě! Tak a tady máme Štěpána Odborníka na 150. Kubo, Tomáše! Kubo! Tak a připravuje se nám tam ještě poslední junior na 150. To mě bylo přeji. Tak, Blauchelu. Ale to počítá 4 desetiny, kolem 17 to bude. Počítá se ty premii. Na premii. Tak si nepokazí u figury. Cože? Závodníci si vylosovali dráhy, takže od první dráhy Jan Karafiát, druhé dráze Jakub Škojec,
třetí dráze Matěj Hřebačka, čtvrté dráze Olzi Maláník, páté dráze Filip Sasínek, šesté dráze Patrik Sasínek. Kluci poběží prvních 100 metrů v dráhách, pak budou zbíhat, tam je rozhodčí, jsou tam kužely a pak budou mantinel, tak jak na běžných velkých závodech. Včera vidíte už asasinka, který rozbíhal závod velmi rychle. Kluci se tam už řadně za sebe. První byl stovka 25.78 a kluci kolem 26.5. Druhý těží Jakub Škobes, třetí Patrik Sasínek, čtvrtý Oldřich Maláník, Honza Karafiát a nejmladší Matěj Hřebačka se snaží z kluky držet tento. První 400 metrů. Jo, tak paní Cigiově, já ty zeště, no, tak tu na těch stopce.
Tak ahoj zatím. Až vyjedem, nebo až budem končit, tak zavolám. Košilu už máme, takže... Ano. Tak potom jedině, když na to vyjde, jak bym zastavili tom tablám důle. Ano, ano. Tak zatím, ahoj. Tak to dostatovám druhý věd. Teresku máte to tam, uvrát, ano, stál. Pojď! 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 Jeden 300 metrů starší žáky. No já nevím, já si poběžíte týmu, víš? Kýra! Emo! Pod 8 na 40 to bude.
Tak můžeme. Tak byla startována pětistovka, děvčat, tedy jedno kolo a 100 metrů. Běžte do první dráhy, tabulky a svoje tempo. Karolino, zadačte! Pojď, tempem, pojď. Lejono, pojď! Karolino! A děvčata nám bíhají do poslední 150. Červený Korbrůberová, za ní Aneška Ježová, vidět, že to skvělová. Teresko! A šlapem, šlapem, šlapem. Teresko! Teresko! Karolino! Naplno! Karolino, jedeš! Teresko! Zapni, Teri! Pojď tady, pojď, Kájo! Pojď, Kájo, ještě! Tak tě, se tě přihlásím na čtvrtku. Jo? Super. Tak, kluci mají přes svou poslední dvoustovečku. Táháme rukama jeden v jeden, kluci. Tak šlapem, šlapem. Pane, dále, nás pereno.
Zaber, zaber, Luky! Nazdar, ahoj. Tak se mějte. Taky. A je tomu kameramanu. Pozdravuj doma. Čau chlape, ahoj. Rozbíráte na druhý skok. Pojďme ven. Takže, no ne, je to no. No počkej, a co je? Vůbec. No v pondělí víte, protože my máme třeba řetí tázky vůbec. Bude odpoledne. No, odpoledne radši. Odpoledne, dopoledne. A v úterý bude nebo nebude? Počkej, úterý je prvního, že? To je svátek. To je státní svátek. Do průvodu a praporu. Ano, budeme, ano, s praporem. To se domluvíme v pondělí. Ahoj. Za trest transparent. Babiš na hra. Tak je připravený start na 400 metrů. Filipe, můžeme tě poprosit, vyfotíš se s jednou našou svěřenkyní? Díky. Pojez, aby si